Autorské prezentace, to je taková vrcholná, završující disciplína tady té katedry. Tam by se měly zúročit ty elementární psychosomatické disciplíny, jako je hlas, řeč, pohyb, výchova ke hře, k partnerství, dialogické jednání, autorské čtení. A jde o to, že ty lidi mají zhruba 10 minut, jeden každý náš student na konci semestru a měl by nějakým způsobem sám zpracovat scénicky tady v té třídě, respektive v té třídě, kde to uvidíte, svoje téma. A to téma by mělo být osobní, osobité, originální, ale stejně tak by mělo mít přesah, mělo by komunikovat, mělo by mít co říct ostatním lidem. A ty lidi můžou se pohybovat, mluvit, zpívat, hrát na něco, to je úplně šumák, ale důležité je, aby v tom byli sami a aby v tom byli sami za sebe. V těch velkých studiích, jako je Broadway Dance Center, Berry Dance, nebo Steps, a jednou budu tak výborná, že vyhraju i tu jejich televizní soutěž So You Think You Can Dance. Vyčkejte prosím na obsluhu. Ty vole. To je pičovina. Je tady nějaká obsluha? Je tady nějaká obsluha? Dnes v noci jsem špatně spal. Bylo mi horko. Otevřel jsem si tedy okno, ale chladná noc mi neulevila. Asi tak do tří jsem koukal do stropu, pak jsem usnul, ale za chvíli jsem se stejně vzbudil. Myšlenky se valily jedna přes druhou a dožadovaly se přenesení na papír. Pronásleduješ mě i v noci. Nedovoluješ mi spát. Musím na tebe pořád myslet. Říkám si, třeba se to ještě dá vrátit. Ne. To už nejde. Prostě jsi přišel pro ty věci a odešel jsi. Ta sklenice od červených paprik. Dost! Možná by se mohlo říct, jaký to má smysl, to, že je tam člověk v tom úplně sám, proč tam nemá ostatní, že to je takový zvláštní, laboratorní, ne úplně běžný tvar, ale to nejde o to, aby ty lidi do budoucna dělali nějaká monodramata nebo stand-up komedii, ale jde o to, aby si prošli sami se sebou jistou zkušeností, kde ručí totálně za všechno. Od toho, co udělají, od toho, co řeknou, až po to, že to vymyslí, že to nějakým způsobem zprostředkují ostatním. Je to vlastně, dejme tomu, studijní průzkumná cesta k něčemu dalšímu a k čemu to už musí ty lidi na to přijít sami.